Po 20. minutě utkání. Ve 20. minutě utkání hosté střídali, když odešel s rukou hráč Antonín Krátký a nastoupil hráč číslo 12 Daniel Vlasák. A v tomhle se na 2-0 došli branku hráč číslo 9 Jaroslav Dariš. Tak jo! Co? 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 Co?
80. minuty dávají domácí strážovští pátou branku, kdy se trefuje hráč číslem 9 Jaroslav Vališ. Je to již jeho druhá branka v tomto utkání.